Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 3. srpna. Město Roudnice nad Labem slavnostně přivítalo úspěšnou olympioničku. Díky AŽD si lidé v Třebívlicích mohli vyzkoušet řízení železničního provozu. V Roudnici nad Labem se plánuje výstavba koupaliště. Na Lovosické osmičce promítal kinematograf bratří Čadíků. V litoměřické dílně ručního papíru tvořili i děti ze Štětí. Roudnická kanoistka Tereza Fischerová se letos ve svých 23 letech vůbec poprvé zúčastnila letních olympijských her. V Tokiu skončila na 6. místě. Vzhledem k jejímu věku a zkušenostem je to obrovský úspěch. Medaily sice do svého rodného města nepřivezla, i tak jí v Roudnici připravili slavnostní přivítání. A to přímo v centru města, na Karlově náměstí. Je to super, já jsem hrozně moc ráda za všechny lidi, kteří přišli a vlastně, když mi každý říká, jak tady fandil a brečel u toho, tak je to takový jako pro mě hrozně skvělý a fakt si to užívám. Je to akce, která je taková spontánní, nebyla nijak připravovaná. Zkrátka jenom jsme řekli, že dneska přivítáme Terezu a vidíte to, že Tereza je zkrátka oblíbená osoba a přišlo hodně lidí a to je fajn. Fandili jsme u televizní obrazovky samozřejmě, drželi jsme i pěsti, zkrátka dopadlo tak, to dopadlo, říkám, že je finalistka, to je úspěch v jejím věku, první olympiáda. Já si myslím, že je to úplně perfektní výkon a zaslouží si velké ocenění. Myslím si, že se stane opravdu tím sportovním symbolem Roudnice na dlouhá léta. Kvalifikace je velmi náročná, je to vlastně přes tři takové skupiny, přes domácí nominaci, přes mistrovství světa a pak přes mistrovství Evropy. A tím, že jsem v podstatě dlouhou dobu v České republice ukazovala, že jsem jednička, tak to bylo hrozně těžké to fakt jako v té hlavě ustát a potvrdit to, že na tu olympiádu pojedu. Roudnická radnice Tereze Fischerové ještě před odjezdem na olympijské hry za případnou medaili slíbila živý dárek, štěně Border Collie. Právě pejska si totiž úspěšná slalomářka nesmírně přála. A i když celý kov nakonec Tereze o pár příček unikl, radnice svůj slib dodržela. Štěňátko se jmenuje Brian a s novou paničkou si okamžitě padly do oka. Máme připraveno trošku takovou srandovní zápletku. První dostane ne toho živého psa, ale dostane napřed plišáka, jako že teda, když už nemá tu medaili a potom v zápěti dostane toho živého psa, takže chceme z toho trošku udělat takovou legraci a nějak to odlehčit tu situaci. Pejsek byl jenom za medaili a medaile nebyla, takže si toho opravdu moc cením a jsem za něj nesmírně ráda, už se těším, až si ho poňuňám pořádně a budeme spolu trávit a s ním a s Toretem čas. Na svou první olympiádu bude Tereza Fischerová vzpomínat prý do konce života. Atmosféra v Tokiu byla totiž navzdory opatřením a komplikacím, které postihly českou reprezentaci, naprosto skvělá. Myslím si, že celkově se ten tým snažil to zvládnout a za mě to zvládnul na jedničku, protože ta atmosféra i přes ty všechny opatření, i to, co se nám dělo právě v českém domě, proběhla fakt nesmírně skvěle. Tereza Fischerová si teď dopřeje týdenní zasloužený odpočinek a pak se znovu pustí do trénování. Čeká je totiž například mistrovství světa a mistrovství Evropy do 23 let. Víte, co všechno je potřeba udělat předtím, než může odjet vlak? Ti, kteří se v sobotu 24. července přišli podívat na vlakové nádraží do Třebívlic, už o tom mají celkem jasnou představu. Chornický železniční klub jim to totiž nejen ukázal, ale na připraveném simulátoru si mohli zájemci práci výpravčího rovnou vyzkoušet. Tak máme tady v dispozici dvě stanice a mezilehlý přejezd a malí návštěvníci za ně můžou zkusit práci výpravčího. Pojďme na to. Máme tady stanici Boskovice, stanice se skládá ze tří staničních kolejí, jsou zde nějaká návěstidla, jsou zde vyhybky a my pomocí tohoto zařízení můžeme tu stanici ovládat. Takže zvolíme počátek, tedy odkud jedeme a kam jedeme. Cesta se nám mezi tím krásně prosvítila, vyhybky po té trase se nám zablokovaly, už s nimi nelze manipulovat a za chviličku se nám na návěstidlo svítí volno. Vlak na to zareagoval, pomaličku se nám ta červená čára, pomocí který výpravčí určuje, ten vlak se nachází, postupně odjíždí ze stanice Boskovice pryč. To zařízení slouží jenom k tomu, aby ten výpravčí mohl tu stanici ovládat, slouží také k tomu, aby ho pojistila před uděláním nějaké chyby nebo omylu. Tedy pokud bychom jeli odsud sem, vyhybky se nám samozřejmě automaticky přestaví, cesta se nám zapevní a pokud bychom chtěli do kříže, tedy zde by mohl vzniknout kolizní bod, tak se nestane vůbec nic. To zařízení tu volbu sice přijme, ale nevykoná ji. V tu chvíli, kdyby tato cesta byla zrušena, což se za chviličku stane, tak až teprve pominou všechny možné omezující podmínky, se ta cesta dopostaví a může tam tudy jet jiný vlak.
Typ zabezpečovacího zařízení, jehož obsluhu si mohli návštěvníci v Třebívlicích vyzkoušet, se vyráběl od 70. až do 90. let minulého století. V některých stanicích dodnes slouží svému účelu. Zájem o to si zařízení železničního provozu vyzkoušet byl mezi dětmi i dospělými veliký. Někteří neváhali kvůli akci cestovat desítky kilometrů. Matěj Šubert dorazil až z Prahy. Mám rád hodně železnici, skoro každý den chci trávit u vlaku. Mám rád starý nádraží, nový, modernizace, hlavně tunelu, to mě nejvíc zajímá, jak se třeba modernizují nebo staví nový tunely. Pak je různý drátování stanic, zabezpečovací zařízení od AŽD, správa železnic, takovýhle různý firmy, které se právě připojují do těchto zajímavých jako stavění stanic a takhle. Asi nejvíc naše návštěvníky zajímají takové ty mysteriózní P čísla, je to vždycky P a nějaké číslo, které je vylepené ze zadu na přejezdu, já ho ukážu. Vždycky ho naleznou tady buď to na kříži, nebo zezadu té světelné skříně vždycky nalepené zevnitř přejezdu. To je unikátní číslo každého přejezdu, když se na něm stane nějaká nehoda, někdo tam uvízne, auto se tam, nebo tam někoho, nebože srazí, nebo něco se na něm stane, tak vždycky ty záchranné složky se ptají na to číslo toho přejezdu a to je právě to P a tady to číslo. Je to strašně důležitá informace, potom oni podle toho vědí, kde mají zastavit provoz, kam mají jet, mají databázy těch čísel a podle toho se operativně rozhodují a dělají podle toho prostřičné úkony na záchranu třeba lidských životů. Chornický železniční klub do Třebívlic přijel na pozvání majitele a provozovatele švestkové dráhy společnosti AŽD. Pro cestující a příznivce železnice to ovšem není zdaleka poslední akce. Už v sobotu 11. září na vás totiž čeká hudební festival švestkové dráhy a třebívlické vinobraní. Akce už je to tradiční. A z umělců vystoupí Hradišťan, Michal David, opět Radeček, Anaka a Poetika. Takže se těšíme, že se přijdete podívat 11.9. do parku v Třebívlicích. Pro děti jsme si připravili speciální druhou stage, kde začneme programem Kája a Bambuláček. Budou tam skákací hrady pro děti a samozřejmě bohaté stanky s občerstvením, s vínem, s pivem a věříme, že vám bude chutnat. U příležitosti konání hudebního festivalu Švestkové dráhy a Třebívlického vinobraní společnost AŽD posílí vlakové spoje v rámci linky U10 Litoměřice Horní nádraží Most. Sledujte proto webové stránky Švestkové dráhy www.svestkovadraha.cz. Po dvou letech se v Roudnici opět vrátili k diskuzi na téma koupaliště. Město chce realizovat dostavbu veřejného koupaliště v lokalitě na Zálabí. Komplex nabídne řadu atrakcí pro všechny věkové kategorie. Kdy konkrétně se začne stavět, ovšem záleží na finančních možnostech města. Projekt by měl být připraven příští rok. Jsme vážně rozhodnutí to ukončit, protože v podstatě Roudnice si zaslouží takovéto koupaliště, zatím využívá, řekněme, břehu nebo přírodního zdroje Labé, kde jsme v minulosti upravili trochu tu pláž, tak aby se mohlo zde koupat, ale myslím a víme, že to není úplně to pravé ořechové, protože není to pro malé děti. Tady toto letní koupaliště vlastně poskytne službu v těch měsících letních všem, od malých dětí až po dospělé, tak si myslím, že opravdu je to potřeba a jsme odhodláni zrealizovat tento záměr. Aktualizovaný záměr dokončení koupaliště počítá s víceúčelovým bazénem, který bude mít plaveckou i rekreační část. Nebudou chybět chrliče, šplhací síť a lanový most s lekníny. Samozřejmostí je bazén pro děti, ve kterém bude například nerezová skluzavka, stříkací zvířátko a žlabová fontánka. My teda se koupalištěma a bazénama tadyhle zabýváme už mnoho let, protože krytý bazén se začal projektovat v roce 76, což už je drahně let. Takže nějaké zkušenosti máme, takže samozřejmě jsme se snažili nakomponovat do toho to, co je momentálně jaksi žádaný. Samozřejmě jsou už modernější prvky, ale ty jsou zase náročné na technologii, náročné na peníze, na provoz a tak dále. Čili to se dělá u velikých akvaparků, kde prostě v rámci toho velikého monstra se to dá utáhnout finančně, ale tady by se asi nedali některé ty opravdu takové super prvky jako utáhnout teďka provozně. No. Město zorganizovalo před několika dny setkání s veřejností, aby měli lidé příležitost se s chystaným projektem seznámit a přednést své nápady.
Mě zajímá, jak nové koupaliště bude vypadat, protože v Roudnici žiju 30 let a vlastně koupaliště tady není, takže ze zvědavosti. Já si myslím, že koupaliště v Roudnici je potřeba, určitě občané si ho tady přejí, takže doufám, že to dobře dopadne a že tady v Roudnici bude. Kolik bude roudnické koupaliště stát, upřesní až v příštím roce zpracovaný projekt. Počítá se ale s částkou v řádu desítek milionů korun. V lesoparku Osmička celé 4 dny tábořil kinematograf Bratří Čadíků, pojízdní kulturně charitativní projekt, který v letošním roce slaví 30 let své existence. Divákům každý večer nabídl český film. Postupně mohli lidé vidět životopisní snímek Havel, love story z Jižní Moravy s názvem Tři bobule, animované mlsné medvědí příběhy a dokument ze života zpěváka Miroslava Žbirky. Tady v Lovosicích tradičně bývá účast docela velká, i když letos je to takový celý rok všude trochu slabší. Začínali jsme vlastně v Karlovarském kraji a pak pokračujeme přes Ášcheb, Kadaň, Žatec, Jimlín, Postoloprty a teď se nacházíme tady. Dále nás čekají Radovesice, pak dál Ústí, Čížkovice a dále. Na všechny projekce bylo tradičně dobrovolné vstupné, které jde celé na charitativní účely. Kinematograf Bratří Čadíků už tímto způsobem vybral neuvěřitelných 16 milionů korun. Za tyto peníze ve spolupráci s Kontem Bariéry pořídil mimo jiné kompenzační pomůcky pro handicapované, kteří by si je sami nemohli dovolit. Když přišlo na nějaký zlomový moment, tak jsem byl v duchu toho, co jsem... Dílna ručního papíru v Litoměřicích si po dlouhé době naplno užívá tvoření s lidmi a v létě zejména s dětmi. Seznámit se s prastarou technikou výroby ručního papíru zde může opravdu každý. Naposledy si tuto možnost nenechali ujít děti z papírenského města Štětí. Měli jsme báječný červenec, protože tak, jak jsme všichni byli doma a spali jsme a čekali, až se probudíme, tak začalo krásné léto a jezdí příměstské tábory. Spoustu zajímavých dětí se zajímavým tématem a my jim ukazujeme, jak se dělá papír, děláme procházky městem a učíme je řemeslo. Je to fofr, je to náročný, ale těší nás to. I obyčejní turisté, jak já říkám v úvozovkách, kteří přijedou návštěvníci města chodí, ale hlavně velké skupiny dětí a studentů a to mě těší nejvíc. Základní škola Ostrovní ve Štětí přijela do Litoměřic s dětmi, které absolvují kreativní příměstský tábor. Město Štětí je díky své papírenské historii celkem pochopitelně s litoměřickou dílnou úzce spjato. Vedoucí příměstského tábora je například zároveň místní lektorkou papírenské výroby. V rámci příměstského tábora Kreativní mysl pod záštitou ČVUT v Praze Věda nás baví. Jsme přijeli se podívat, jak se vlastně papír vyrábí, aby se děti naučili vůbec a věděli, co je pro výrobu papíru všechno potřeba. O tábor zařazený do programu Věda nás baví byl ve Štětí velký zájem, a to mezi dětmi různých věkových kategorií. Program byl vytvořen jako kompenzace za covidové výluky ve vzdělávání. Školáci tak mohou i během prázdnin nenásilnou formou mnohé dohnat. Součástí toho je nejenom vyrábět, kreslit, skládat papíry, ale je tam i pro ty starší, máme pracovní listy z češtiny, z matematiky, takže zkoušíme, ty malí si zatím vybarvují, ti starší si opakují vyjmenovaná slova, násobilku a podobně. Dělali jsme papír. Museli jsme se namočit do vody. My jsme moxili to a pak jsme z toho udělali kotrmelec. Vyrábíme něco z buničiny a pak děláme takovýhle formičky. S dětmi se bude v litoměřické dílně ručního papíru naplno pracovat také v srpnu a navíc přijdou na řadu také seniori. Ještě chystáme náš tradiční workshop se seniory a jejich vnoučaty v parku Václava Havla pod vedením knihovny Karla Hynka Máchy. Pořád se něco děje a to je dobře.